Jmenuji se Honza Horčík a dělám šéfredaktora Tilt.ru magazínu a dneska je hlavní ten Hybrid.cz, který se už 6 let zabývá právě šetrnou dopravou a alternativama v oblasti dopravy. Takže cokoliv chcete vědět z této oblasti, tak se tam určitě podívejte, ty magazíny vypadají takhle. A v podstatě na obou z nich informujeme o nových nápadech a nových inovacích. A ty inovace mají takový problém, že jako spousta lidí je nemá rádo. Prostě normální člověk, když si má pořídit cokoliv novýho, nevyzkoušenýho, tak tomu má přirozený odpor. Což je zase na druhou stranu pochopitelný. Ty alternativy v dopravě, si jich spousta, nejsou to jenom elektromobily, ale jsou to i hybridní auta, auta na plyn, elektroskutry, elektrokola. Už to několikrát padlo, že vlastně nejlepší alternativa dopravy, osobní dopravy k autu je kolo, případně vlak, hromadná doprava a tak dále. Prostě jako cokoliv z tohohle nebude nikdy úplně tak ekologický, jako chodit nebo jezdit vlakem, jezdit metrem. Tohle přeskočím. Ford Model T od pana Forda z roku 1908 nebo kolik. Ale už předtím tady byly elektromobily, jak jsme viděli na těch předchozích snímcích, prezentacích. Problém je v tom, že ten vývoj spalovacího motoru pak šel hrozně rychle dopředu v Německu a prostě ty elektromobily tehdy už nebyly pak konkurenceschopný, zejména s ohledem na dojezd těmhle s těm běžným autům se spalovacím motorem, který zažívali tehdy na začátku 20. století obrovský a rychlej boom. Údajně Fordova žena do té doby, než byl starter na těch jako Fordových autech, jezdila na elektromobilem. A když byl teda už starter, tak jako to dost. A hlavně levná ropa. Každopádně, co je dneska možný, tak to jsou všechny další auta, které vám ukážu na těch snímcích, včetně tohle je Toyota Prius, první hybrid, který se začal prodávat v roce 96-7 v Japonsku. Tohle je jeho třetí generace, která je už dneska dostupná i v Čechách za cenu 600 000 Kč z daní. A je to hybrid, to znamená, že to má spalovací motor a elektromotor, který spolu spolupracují v nějakém modu, který má za cíl maximálně snížit spotřebu. Ta spotřeba se pak průměrně pohybuje kolem 4,5 do 5 litrů se s tím dá jezdit. Ale to má i každý diesel. A jak jsi říkal, prostě přesně je to prostě o tom marketingu. A dojezd jenom na elektřinu je maximálně 10 km. Maximálně 2 km. To je šílený, to je prostě. Jenom 2 km. To je jenom na To je jenom na posunování v zácpách. Je to nějaká dotace ze strany státu? Ne, v Čechách neexistují dotace ze strany státu, v Americe, v západní Evropě, v Austrálii a dalších zemích na tyhle auta dostanete dotaci až v řádu několika tisíc dolarů euro. Na hybrida, který vyjde 2 km. Jo, a největší dotace dávali v Americe na Hummery přece. Největší dotace jsou to dotace. Teď je na ty nový plug-in. Je, jasně, k tomu se ještě dostanete. Tohle takhle může taky vypadat hybridní auto dostupný, dneska vyráběný, můžete si ho koupit i v Čechách, stojí ale řádově víc. Je to Fisker Karma plug-in hybrid, přesně je to plug-in hybrid, takže už si ho můžete dobíjet ze zásuvky. Navíc ten Fisker Karma je speciální hybrid v tom, že hybridní auto není jeden typ, hybridních aut je několik typů. To hlavní dělení spočívá v tom, že existují paralelní hybridy a sériové hybridy. Paralelní hybrid pracuje v tom smyslu, že spalovací motor se někdy může přidávat k pohonu kol, to znamená třeba na dálnici, kde je to už efektivní, tak ten Prius pohání jenom spalovací motor bez elektromotoru. Sériový hybrid pracuje tak, že tam ten spalovací motor funguje pouze jako generátor a nikdy se nepřipojuje ke kolu. Takže v tomhle autě, který je mimochodem hustý, rychlý, ale maximálně nepraktický, ta kabina je mrňavá hrozně a prostě je to taková stylovka za 2,5 mega. Tak v tomhle autě funguje jenom pro výrobu energie pro elektromotory, případně akumulátor. A Toyota Prius plug-in hybrid, minulý týden jsem s ním jezdil celý, výborný auto. A je to ukázka toho, kam ty Japonci tu technologii během 20 let dostali. A není to vlastně.
Prosím. Ale není to o sobě stačnost. Jaký to má parametr, jako dojezd? Dojezd čistě na elektřinu 15 až 25 km podle způsobu jízdy, pak to jezdí za 4,5 průměrně. A ty konkurence od Hondy? Konkurence od Hondy. Honda má svoje hybridy, ty jsou všeobecně horší. Opel Ampera rovná se Chevrolet Volt, tak to je velice zajímavý typ, technologický typ hybridu, který vlastně kombinuje ten paralelní a sériový přístup. A ten ujede na elektřinu, co máme otestováno, od 30-40 až do 80 km, ale 80 znamená po městě a stahat se tak jako do 20 km. Ale když tam dáme generátor s obsahem 1,4 litru, to se zeptejte jich. To se zvláznili. No, nová verze toho Voltu bude mít 2-litrový generátor už. Ale k čemu? Vidíte, objem je kráva na generátor. Je no, jenomže ono neplatí, že čím větší objem, tím vyšší spotřeba, ale někdy je to i naopak, že čím vyšší objem, tím nižší může být spotřeba. No, ale tím větší hmotnost, že jo? Je to tak. A vozím to i těch 30-40 km, co jezdí na elektřinu. A co dneska s tím nevolte do banka? Volt stojí 1 080 000. A je to čtyřmístný? Tohle, a ten Volt je čtyřmístný, tohle je pětimístný rodinný auto, bez problémů, v celku, se slušným kufrem, ten Prius. Za mě ten Prius jako je jeden z nejlepších hybridů, co se dají teď sehnat. Skvěle to jezdí, skvěle se v tom cítíte jako řidič. Dieselová verze se nedělají. Protože diesel má úplně jinou charakteristiku motoru. U benzínu vyhovují nízký až vysoký otáčky, v nízkých otáčkách je benzínový motor neefektivní, takže se nahrazuje elektromotorem a ve vysokých, kde je efektivní, tak nahrazuje ten benzín. Proto nemá smysl kombinovat diesel s elektromotorem jako na hybrid, protože to je úplně jiný motor a tomu tohle nevyhovuje. Což nicméně dělá třeba Peugeot, že jo? Peugeot a Citroen mají svý diesel hybridy a prodávají je už dneska taky. No, ale jako je to jiný přístup, no, prostě v Francouzi. No, ale jako to se mnohem víc hodí hybrid, prostě benzín elektrika než diesel elektrika. No, tady na tom obrázku je ten hybrid, o kterém mluvil pan Weger od Porscheho, to je Semper Vivus, který je k vidění občas na autosalony v Ženevě a tak, je to taky slušný kousek. Tady je obrázek z nějakého dobového časopisu, to jsou elektromobilní kočáry, spíš elektrický kočáry, a na těch vozíkách vlevo jsou baterky a je to výměná stanice baterií pro elektromobily z roku asi 1900. A tady to je výměná stanice baterií pro elektromobily z roku 2010. Je to to samý úplně, no. Jako je prostě, je vidět, že ty elektromobily tehdy ujeli skoro stejně jako to auto, co ujede teď. A kdyby nezabil EV van, tak by byly plná nahoře. No, možná. Každopádně tyhle ty výměnné stanice se moc neuchycují a vypadá to jako hodně slepá cesta, na který se proinvestovalo spousta peněz. Model S je nejlepší elektromobil, který si dneska můžete koupit, a je to příklad toho, jak v podstatě je nemožný dneska udělat elektromobil ve velký automobilce, jako jsou Nissan, Peugeot, Mitsubishi. Prostě tyhle obrovský kolosy nikdy nedokážou dotáhnout elektromobil tak, aby z toho měli výdělek. Já nejsem příznivce vyložený úplně těch konspiračních teorií, jakože někdo něco nechce nebo tak. Ale spíš si myslím, že oni to prostě opravdu nedokážou, že ty automobilky už vyrostly do takové velikosti firem, to jsou prostě automobilky, které zaměstnávají 100 000 lidí. Jsou to organizace, ve kterých dostat se od nějakého inženýra k někam k managementu je tak strašně těžký, že prostě oni nemají tu invenci a tu flexibilitu na to, aby dokázali vyvinout auto, jako je tohle. Tohle auto mohlo vzniknout jenom ve startupu v Silicon Valley, pod vedením týpka, který založil PayPal a dovedl to do nějakého konce. Takže tohle je Tesla Model S, který si můžete objednat dneska a doručí vám ho příští rok za cenu od 50 do 90 tisíc dolarů. Má to dojezd 500 km v té nejlepší verzi, reálnej dojezd. Já s vámi nesouhlasím, protože EV1 je od General Motors a byl skvělý. Byl skvělý, ale neprodával se. Tohle to se prodává. Protože ho nechtěli prodávat.
možná ho nechtěli. Nechtěli ho prodávat, oni ho nikdy neprodávali, oni ho jenom pronajímali. Hmm, jasně. A ty lidi se ho chtěli dál pronajímat a oni to znemožnili. Tam není o tom, že oni by to nedokázali, ale oni si spočítali, že oni by z toho neměli ty prachy z toho servisu a že to pro ně není tak výhodný a bylo tam silný lobby. No, taky tak dobrý vidět, že jsou malé firmy, které to dokázali. Ale EV vám bylo skvělý, to měl úžasný frekvenční měnič, úžasnou charakteristiku jízdy, druhá generace měla do 250 km, to bylo skvělý auto. A bylo dvoumístný? Bylo taky jenom dvoumístný, já tuším. Bylo, no. Tak to Tesla první taky. Tohle Nissan Leaf, to je právě příklad toho, že ty automobilky velký jakoby dokážou prostě uvízt třeba to auto na trh, ale nevystihnou správně ten moment, kdy a tu skupinu těch uživatelů a zákazníků potenciálních, který by jim mohli přinést ten zisk, oni třeba Nissan dneska prodává ročně kolem 8 tisíc, 10 tisíc těch aut za rok. Ale plánoval, že jich prodá třeba 40 tisíc za rok, což jako je trošku problém. A jako není se co divit, prostě když člověk si může koupit auto s benzínový s dojezdem 500 km a spotřebou 5 litrů, tak proč by si kupoval tohle s dojezdem 150 a s cenou dvakrát vyšší. Ale když si člověk může koupit takovýhle krásný sportovní, ale zároveň rodinný auto, rodinný obsah s parametrama výkonovýma sportovního auta, za cenu pravdě vyšší, jako, ale už s parametrama, který vás v ničem neomezujou, tak je jasný, že bude mít asi větší šanci na úspěch, než takovýhle auto. Prostě je důležitý vystihnout ten trh. Tohle jsou doběcí stanice v České republice, ta mapa, co ukazoval pan Vegr, tak ta samozřejmě platí, ale to je asi mapa pana Vegra, který tam má všechny svý známý. Tohle to je mapa doběcích stanic, oficiálních doběcích stanic a stojanů, který v České republice fungují a který instalovaly firmy jako je Prečes, RWE a několik dalších energetických firm, je jich asi 50 a elektromobilů je tady asi 350. A navíc většina těch dobíjecích stanic je v Praze, což je trošku divný. Tohle je pohled na Německo a to jsou jenom dobíjecí stanice RWE v Německu a kusu západní Evropy. Celkem jich má už 2000 v celé Evropě. U nás jsou dvě teda ty RWEčka, z čehož jedna je ta rychlodobíjecí u sídla RWE. Další alternativou, která existuje, jsou auta na plyn a tím myslím především CNG, to je stlačený zemní plyn. To je velice zajímavá alternativa jak z ekologického, tak ekonomického hlediska. CNG je hodně dobrý palivo, přidává, jakoby má jiný chod než benzín, je tiší a svým způsobem i výkonnější, takže když ten motor je správně naladěný na to palivo, tak dokáže poskytnout vyšší, víc komfortní jízdu. A to CNG prostě dává smysl dokonce i v konkurenci k elektřině, protože my jsme testovali několik aut na plyn, včetně takového Passatu manažerského. A ten Passat může jezdit za korunu na kilometr, což je srovnatelný s nákladama u elektromobilu, když dobíjíte za 5 korun na kilowatt hodinu. Tady jsou vidět CNG stanice v České republice, které už jsou přeci jen trošku rovnoměrněji rozložený než ty elektromobily a navíc se stále rozšiřují, těch aut je taky o 10x víc než 10x víc. Hodně velkou roli tam hraje hromadná doprava a autobusy, kde to má snad největší smysl, protože už pak ty autobusy nedusejí prostě ty města. A dokážete na CNG sám vyrobit? CNG si nedokážete sám vyrobit, ale můžete si ho doma čepovat, když si pořídíte domácí plničku. Já vím, ale není to soběstně. To není. Ale když na to když přestane fungovat plyn, tak už jako nebude se někam dožitit, nebo ne. A pak, že ty by si mohl někam jezdit, tak pokud ti nebude žít s velkou brokovní sítě, to vám. A je to pro mě prostě na pravě, že jsem na to auto nám předělat, nebo?
Předělat se dá, ale ty CNG přestavby nejsou tak častý, protože jsou zbytečně drahý. Nicméně ta dnešní nabídka těch CNG aut už přímo od výrobců je poměrně hodně bohatá, takže... Dá se předělat jenom benzín nebo výhodný? Dá se předělat benzín jenom. Diesel se dá taky udělat velký auta, ale je to zbytečný. Je to hrozně nápadný, to se nevyplatí. Je fakt lepší pohlídnout se po té nabídce. Dneska má nabídku Volkswagen, Fiat, Škodovka bude mít Citygo a Octavii bude mít na CNGčko. Fiat má zdaleka nejvíc aut, Opel má nějaký auta. Je to Mercedes má Mercedes Bčko. Takže je to opravdu zajímavá alternativa to auto na plyn, ne přímo na cestě k soběstačnosti, ale řekneme k nějaký menší ekonomický závislosti. A určitě to mnohem ekologičtější. Zemní plyn z těch, které nebo obnovitelných nebo fosilních paliv je jako naprosto nejčistší. LPG. LPG. Tam je vlastně obrovská energie na tomu zkapalnění. To v tom celkově, v nějakých tabulkách, to vychází, že to je horší. Jasně. Takže to jsou... Nízká emisí. Hlediska soběstačnosti podle mě přichází v úvahu. Biolík, vodík, bioplyn a elektřina. Vodík, když si dám, tak mě policajt dá řeviska. Etanol, když dám, tak ten si dokáže sám vyrobit, případně potřebit, jo, ten pálení alkoholu bude taky, jako mi může přijít kontrola na monzovat soused, ale odkapává to pomalu. U bioplynu je problém ten, jak když se vyrábím sám, tak když se vyrábí ve velkém množství, že tam máte vzduch. To znamená, bioplyn dokážete spalovat v generátoru na zahradě, ale v okamžiku, kdy ho potřebujete dostat do auta, tak máte ten problém, že ho nemůžete splačit, protože by vám explodoval, protože tam máte přítomnost vzduchu. Je to dané tím, že na zahradě ho vyrábíte takovou technologii, že ten vzduch se vám tam dostane, a ve velkých bioplynkách ten kyslík je tam zase zapotřebí, protože jsou tam bakterie, které požírají síru a ty potřebují kyslík k tomu, aby tam přežili v tom prostředí. Takže tam taky narazíte. Takže jediné, co jako z hlediska soběstačnosti mě pořád zůstává jako reální a legální, tak je elektřina. Jo. No. Souhlasím. Tady to je auto na vodík Honda Clarity FCX bylo a tady jak se čepuje u ty benzíky, tak to je vodíková čerpací stanice v Neratovicích. Tam se v Neratovicích se totiž testuje vodíkový autobus, vědecký výzkumný ústav jaderného výzkumu v Řeži, nebo jak se to jmenuje, tak ten zkoumá autobusy na vodík a jeden si postavili. Je to poměrně hodně zajímavá věcička a Honda tam u té příležitosti udělala předváděčku tohohle svého auta na vodík. A rovno ho tam i dočepovala. Ten vodík je zajímavá alternativa. Nevím, jestli se úplně dá mluvit o soběstačnosti, asi jo, když si doma uděláte elektrolýzu. Já ukážu, že mám je to energeticky hodně náročný a ten vodík jako palivo není úplně, ta bilance energetická tam není úplně dobrá. Na druhou stranu ty auta na vodík mají velkou výhodu v tom, že netrpí tím krátkým dojezdem jako v případě některých elektromobilů. A především ale netrpí tou dlouhou dobíjecí dobou, to auto naplníte tím vodíkem na 500 km za 5 minut, stejně jako normální benzín. U nás třeba jako je zatím jedna čerpací stanice čistě experimentální pro nějaký pokusy, ale v Německu a Skandinávii tam ten vodík se poměrně začíná zajímavě uchycovat a myslím si, že vodík bude jedním z těch paliv budoucnosti. Určitě to nebude tak, že za 20 let tady budou všichni jezdit elektromobilem, to se prostě nikdy nestane. Ani nemůže stát, ale stane se to, že už tady všichni nebudeme jezdit na benzín a na naftu, ale bude někdo jezdit na CNG, někdo na vodík, někdo na elektřinu, někdo hybridem, někdo na ten benzín, někdo dieslem. Takhle vidím ten vývoj budoucnosti a někdo bude možná jezdit na elektroskutrech, ty elektroskutry jsou skvělý v tom, že mají opravdu minimální náklady na provoz a jsou v podstatě jedním z nejekonomičtějších dopravních prostředků pro osobu ve městě. Jsou dokonce i levnější než hromadná doprava v Praze. Takže v tomhle jsou opravdu skvělý elektroskutry. Akumoto tady existuje, ale jsou i další prodejci. V podstatě všichni nabízejí dneska jeden na ten samý typ, který dovezou z Číny a tady si ho jenom přemalujou, ale tohle zrovna je výjimka, to je nějaký Eon skútr, který si dováží od Emaxe,
jsou fakt dobrý ty skutry a je to hodně zajímavý produkt. Jaký skutr jako fakt má význam? Prosím? Jaký skutr konkrétně má význam? Jaký skutr má význam? Jakýkoliv nad... Jakýkoliv nad 50 000 korun. Akumoto nebo to, co tady je radikální? Akumoto, Aeon E-Max. Můžeme ty parametry, tedy jako jaký motor a jakou baterku? Hele, baterku... Vyndavací, ale třeba i tohle má olovo, všechny tyhle mají olovo, protože olovo je těžký, jako prase. Je těžký, jenom že jako ta cena tvoří tu cenu prostě. Akumoto s olověnou baterií najedu 40 km. A ten skútr je těžší, než když tam dám litiovou baterii na 120 km. To je prostě neskutečný. Těžký jak prase. Akumoto ty olověný dělají dokonce dvoudílný, aby to ta ženská vůbec dokázala vyndat z toho. To je neskutečný. Jo, no, ale kolik stojí akumoto s litiem na 120 km? No, tak vám řeknu přesně, stojí 30 a tam ten na 120 stojí 70. No, takže 110, takže stojí stejně jako tenhle ten litiovej, taky 110. No. Ten pán, co tady byl, říká, že má lepší skutry a tomu věřím, že může být ještě lepší. No, ne? Ne? Může. Elektrokola, zase jak říkal standard, ty elektrokola jsou třeba pro normálního jako cyklistu asi nejsou úplně dobrá věc, ale třeba pro starší lidi jsou hodně zajímavá věc, starší lidi jsou za to vděční a kupují si to hodně. Pro tu městskou mobilitu já s tím mám skládačku elektrickou, tam je super, že prostě jednak tady jsem tam člověk nespoří, že se vyrvá, odsaď ohni jsem stejně rychle na elektrickým kole než metrem. Takže musím to půl hodiny, ale dobrý je to, že mi, že vlastně máš akceleraci, že já to vidím jako bezpečný a teda mám upravený, že mi to dává víc než těch 5 km, že jezdí to samo jako 20 km rychlostí, že je to motorka, by se dalo říct. Elektrickolo má hned několik výhod oproti skútru, první jsou policajti. To je dost podstatná, protože to s tím fakt člověk může jezdit všude v okamžiku, kdy prostě na elektrickém skútru přejedu prostě po chodníku u výstaviště, tak už prostě riskuju, že mě ten policie tam chytne a dá mi pokutu. Tak musíte mít to na zemi. Na elektrokole vám nikdo pokutu nedá. Jo. Další výhoda toho elektrokola je cena, ta je výrazně nižší. Další podstatná výhoda je, že si můžu přišlápnout. V okamžiku, kdy si koupím slabý akumoto, tu 1.6, která má příkon 800 W a výkon udávaný 1,6 kW, tak mám věc do kopce. Možná u těch skutrů jsme měli zmínit, že značka Akumoto není úplně preferabilní. Skutr prostě z komíra. Cokoliv jiného než to Akumoto, oni jsou fakt v tomhle z tom... Já nevím, mě je... Třeba Hanscraft je taky dobrá značka. Ty máš nějaký srovnání, na bolské stránkách je nějaký srovnání? Máme tam testy elektroskutrů. Hybrid CZ, když se tam přijde, napište. Já jsem to koukal, ale spíš jako osobně. Určitě já vám nevím. Takže dá se přišlápnout na tom kole, což je hrozný rozdíl jezd do kopce na elektrokole a na tom. Na druhou stranu teda elektrokolo nemá rekuperaci. Ale co je zase dobrý na elektrokole, že v okamžiku, kdy prostě mi dojde baterie nebo tohle, tak to držátko to madlo je v těžišti toho kola, já to dokážu vzít jednou rukou do jedné ruky a můžu s tím chodit, s tím kolem. Tak jasně, furt je to kolo, není to skuter, no. Je to prostě malý, lehký, přenosný, můžu s tím i do městní hromadný dopravy, což se skuterem nemůžu. No to ne. Každopádně, tohle to jsou služby sdílení aut někde v Hanoveru snad. A ty služby sdílení aut docela dobře ukazují, jak se celkově mění ten pohled na osobní mobilitu, především v těch velkých městech, ale i na periferiích. A to v tom, že přesně, že spousta lidí už prostě dneska to auto nepotřebuje, jak říkal standard. Prostě na co? Jako dostanu se, jsme v Čechách, nejsme někde v Rusku, prostě nějaká hromadná doprava tady funguje, tač. A když ne, tak mám kolo, mám ten skútr při nejhorším.
a prostě dostanu se, kam potřebuju. A když, nebo, když ne zrovna, když si potřebuji někde vzít to auto, tak si ho prostě půjčím. A to jsou ty služby sdílení aut, které mají čím dál tím víc, jak klesá prodej nových aut v Evropě, tak tím víc stoupá zájem o služby sdílení aut. Takže to si myslím, že je jako velká budoucnost, prostě ne auto v osobním vlastnictví, který stejně prostě 23 hodin stojí denně. Ale přesně to, že si někde auto půjčím, když ho zrovna budu potřebovat, ať už ho budu potřebovat na 14 dnů na dovolenou jednou v roce, anebo jednou za týden, když budu potřebovat přejet z města do města. My jsme tady měli člověka z toho Prokoře, že jo, z toho komunitního centra, který říká hrozně hezkou myšlenku, že právě jak žije v té komunitě, takže ta možnost sdílení ho dělá vlastně hrozně bohatý. Protože on má věci, které kdyby žil sám, tak si nikdy nemůže ani pořídit třeba. Jasně, a to je za mě všechno, díky za pozornost. Dotazy, diskuze, no, tak neutíkej. Teď mám ještě nějaký... Já jsem si poznal, ten si, že tam někdo z Brna, mám kontakt na někoho, který dělá to, už mají službu sdílení, když mají v práci, kdo to dělá? Vím, předně Praha chce udělat sdílení jako pražský, jako město, což vypadá jako na hodně velký zajímavý projekt. Tam by měly být sdílený elektromobily a CNG auta právě malý. To prý chtějí rozjet 2014, nedávno jsme o tom měli na hru článek. A pak existuje i několik takových soukromnějších iniciativ, kterých se snaží to sdílení rozjet. Zrovna nedávno jsem na někoho dostal kontakt v hubu, ale ještě jsem se s ním nekontaktoval, ale mám to v plánu zjistit. Takže existují ty projekty. No a jak ty vnímáš to elektromobilitu, nebo co to, co si myslíš, že to brzdí, nebo co je ten hlavní, to pořád není dostupný, nebo příští rok by měla být Škodovka, plánuje... Já ještě, jak jsem tam ukazoval ten Leaf, ne? Tak jako pan Becker tady říkal, že jako něco, nějak budou nějaký problémy s přihlašováním a tak, ale prostě, když si koupíte tohle auto normálně v autosalonu, takže samozřejmě žádný problém nebudou, prostě se ho přihlásíte, protože za těch pár let i díky panu Weggerovi a jiným nadšencům se podařilo ty elektromobily nějak protlačit do té legislativy, takže prostě tohle je, a i kdyby se nepodařilo, tak určitě žádný prodejce aut nechce vám prodat auto jenom proto, abyste vy s ním pak měli roční tahanice někde po úřadech. Já nechci koupit za 1 000 000 korun Chevroleta Volta. To už je zase na vás, jako, co si chcete koupit nebo ne. Nehomologovaného někde v cizině, tak je stejný, jako když si budu koupit starý auto někde v Německu a to auto tady nebude, tak samozřejmě mám problém i normální, a třeba si někdo dá obytný auto, tak jako já jenom chci říct jenom takovou docela jako můj postřeh na věc, že ty lidi, já bych si akorát rozhodně v dnešní době nekupoval nový auto. Protože auto má životnost 6 až 8 let. Už teď litr benzínu stojí 40 korun. Já mám tu korunu 1986, jezdí jenom na plyn. Myslím, že to je jediný auto v této republice, který jezdí pouze na plyn. No. Z nějakého důvodu se nedá, jezdí i v zimě, v létě, furt na plyn. Jako tak ekologický auto, nejekologičtější z těch všech, který mám, a nemůžu ho zničit. Snaží se. Naši už myslím, že neprojde technickou, tak už si normálně ze strachu se nekoupili. Ale ono spíš, jo. Prostě já chci říct, že auto normálně benzínový má životnost minimálně 6 až 8 let. A nemá v dnešní době naprosto logický a smysl je naprosto nerozumný a iracionální si kupovat takovýhle auto, nový. Takže jako podle mě, když už teda na benzín, tak teda nějaký jedný, ale pokud se budeme bavit o souvislosti, tak bych se na benzín nekupoval.